Milé děti, dnešní hodinu si budeme opakovat opět rytmus. Minulý týden jsme se naučili takovou hezkou notičku na tleskání, která má černou hlavičku a nožičku. Kdo si pamatuje, jak se tahle notička jmenuje? Ano, správně, je to čtvrťová nota, která je na jednu dobu. A tleskáme jí tan. Pojďte se mnou, tan. Ještě jednou, tan. Když máme třeba čtyři tyhle notičky vedle sebe, zatleskáme je čtyřikrát. Tan, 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 tan. Pojďte se mnou, tan, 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 tan. Výborně. Tak a dnes si zaspíváme takovou písničku, ve které si budeme opět opakovat tady ty notičky, a ještě další, například půlka a celá nota, které taky krásně umíte. Písnička se jmenuje Holka modrooká. Znáte ji všichni? Neznáte? Tak to si musíme zopakovat text. Tak víte co? Já vám tu písničku nejdřív zaspívám. Děti, teď uvidíte pode mnou opět rytmické cvičení. Krásný. Jsou tam notičky, které známe. A my si ho společně teďkon pomalu vytleskáme. Jen tak. Ano, tak si připravíme ruce. Připravte se. Celá nota. Půlka. Půlka. Celá nota. Půlka, půlka, celá nota, tan, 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 půlka, tan, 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 tak. To je celý. Můžete si to kolikrát chcete zatleskat a teď jdeme na písničku. V písničce zaspíváme a až bude čas na tleskání, tak to poznáte. Tak jdeme na to! Mějte se krásně. Pa, pa.